Martinovi. Martin byl synem vojáka, který žil ve 4. století. Protože otec chtěl, aby šel syn v jeho šlépej, když Martin vyrostl, stal se také vojákem. Jedné chladné noci, kdy začal padat první sníh, se Martin vracel na svém bílém koni do města, když u brány spatřil muže, který ho prosil o almužnu. Protože Martin sám nic neměl, rozhodl se, že vojáka ušetřit alespoň před chladem. A tak mečem rozděl svůj plášť ve dvě a jednou polovinu mu daroval. V té samé noci se Martinovi zdál sen, ve kterém spatřil Ježíše, oděného v jeho plášti. Žádal ho, aby nadále pomáhal lidem. Ráno, když se Martin probudil, byl plášť opět sen. Po tomto zážitku se Martin nechal pokřtít, opustil armádu a začal žít skromným životem. Za svůj život vykonal mnoho dobrý. Lidé ho měli rádi a přáli si, aby se stal biskupem. Do toho se ale Martinovi nechtělo, proto se před zvolením schoval do husníku. Posílal prozadit se svým kejháním a tak se Martin biskupem před sen. Pranostiky. Na svatého Martina kouřívá se z komína a na svatou Kateřinu schováme se pod kořenou. Přejdeli Martin na bílém koni, metelice za metelicí se honí. Martin a Kateřina na blátě, Vánoce na ledě. Solina Martina mračna, zima je levná, jestli je noc jasná, zima je masná. Nepřijde-li sníh na vše svaté v noci, přijde o svatém Martině seší mocí. Na svatého Martinka bude dobrá peřínka a po svatém Martině schováme se v peřínku. Martin byl šikovný a šlatečný hod. A proto se jeho otec rozhodl, že bude Martin pokračovat v jeho šlépí. Protože jsi tak statečný a spravedlivý, byl bych rád, kdyby se stal zvojákem jako já. A tak se stal Martin vojákem. Když se jednou za chladné noci vracel spolu s vojáky do města, spatřil u brány žebráka, který prosil o almužnu. Ostatní se ho nevšímali a jeli dál. Rád bych tě odnaroval, sám myslím, alespoň schovám před chladem. Poté se odebral do města a uložil se ke spánku. Té noci se mu zdál sen. Vystoupili k němu anděle a nesli mu zpět jeho plášť. Vracíme ti tvůj plášť a nadále pomáhej lidem a konej dobro. Když se ráno Martin probudil, měl plášť opět celý. Po tomto zážitku se nechal pokřtít a posil armádu a žil skromným životem. Jak se choví na říka.
a knihu se už před časem zbavilo. Mám žlutě, červeně i mám. A již je skoro všechno opadané. Jednoho dne začal pičet velmi silný a vykloubal se. Já velikou sílu mám, všechno listí osloukám. Když zapičím ještě víc, dnes bude na stromech nic. Rychle zapičil a poslední listí opadalo. Tak rychle, že větve keřů i stromy byly téměř všechny holé. Pak se vrátil pod pleč. Já velikou sílu mám, první snížek přifoukám. Snížek na zem napadá, bude bílá zahrada. A to se také stalo. Z chleba vykouklo telátko, které ještě nikdy předtím sníh nevidělo. Chtělo se jít proběhnout a divnilo se. Co se s naší loukou stalo? Co to na ní napadalo? Je, to je divná louka. Co to na ní leží? Mouka? Ze stáje vykouklo hříbátko, které nikdy předtím sníh nevidělo. Dívalo se, jak telátko opatrně ve sněhu našlapuje, a zkusilo to také. Bílé vločky tady leží a já mohu běhat s tím. Moje malá kopítka jsou jak bílá rady. A opravdu kopítka hříbátka dělala ve sněhu odotisky jako razítka. Z domu vyběhlo koťátko, ani koťátko nikdy předtím nevidělo. Je to bílé nadělení, dobré k jídlu, nebo není? Koťátko si maličko lízlo sněhu a dívalo se, že je studentní. Na sníh si přišlo podívat šťátko, a šťátko nikdy předtím. To bílé, co spadlo z nebe, tolik chladí, tolik zebe. Moc mě studí tlapičky, potřebují botičky. Do mě se pohoci užilo okno a vykoukla maminka. Podívejte, děti, sněží, bílý snížek všude leží. Sníž se sem tam duchem honí, Martin přejel na svém koni. Ten den 11.11. byl opravdu svátek svatého Martina. A když ten den sněží, říká se, že Martin přejel na bílém koni. Yeah.
Já vám všem děkuju za doprovod a tady pro nejmenší odměna. Ještě jeden máš?